Tak co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Tak co Andy? Já jsem tipů král. Tipů král. Všichni, co mě znají, máma, táta i mý známí, teď už ví, jak legraci já mám rád. Kromě mojí sladký Lory, já mám ještě jedno přání, že se bude o mě jednou psát. Takže, co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Takže, co Andy? Já jsem tipu král. Co je Andy? Náhodný vtípek. Naučil jsem se především dvě věci. Za A, vtipkování je špinavé podnikání. A za B, jestliže chcete potlačit puch, musíte ho překonat. Kamaráde, vypadáš úžasně. Jen pomysli, Danny, dva týdny tvrdé práce a bezesných nocí se právě umořují. Nábor dětí z mateřské školky byl geniální. Cože? Ach ne, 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 ne! Viděl jsem jaderný řez, nukleární řez, ale nikdy předtím jsem neviděl osudový řez. Představoval jsem si, že je svět připravený a teď fáze dvě. No tak, Craigu, rozchoď to, kamaráde. A teď převálcování Craiga. Sportovní zprávy z East Gecklu. Kde najdeme Craiga Beneta? A páni... Jaký je to pocit být nejdůležitějším regionálním obráncem East Gecklu? No, podívejte se tamhle. Moment, chci se vás toho zeptat víc. Opravdu jsem nečekal, že bude takhle běhat. Gratuluju. Tak, stálo to za to. Za ten čas a námahu. Neplatilo se to. Andy, pojď sem na slovíčko. Je to kvůli známkám nebo jejich nedostatku? Máš se dohánět, Andy? Je to jako pojídání koláčů. Když sníš koláč, chceš další a další, dokud se nepřejíš. Takže bys neměl nikdy jíst příliš mnoho koláčů. To je rozhodně působivé. Dobře, možná to není dobrý příklad. Možná slyšela o mém vtípku s Craigstrem. Andy, říkal jsem před dvěma týdny, aby si zmáknul a studoval. Takže jsi připraven? Ano, tak nějak. Koukněte, pane Hutchinsi, vždycky jsem prošel, tak neměj ten strach. No, jen abys věděl, tohle pololetí potřebuješ aspoň trojku nebo lepší známky, jestli chceš postoupit. Není problém. Cože? Jedna a dvě? To jsou známky geniality. Tady, co se stane, když nedostanu trojku? No, půjdeš do doučovací třídy. Na téhle škole není žádná doučovací třída. Začneme s jednou. Jen kvůli tobě. Č-I-Č-A. Umíš vyslovit číča? Andy? Pomoc! Dostanu tu trojku, pane Hutchinsi, i kdyby to bylo to poslední, co udělám. A to asi bude. Nemůžu se doučovat, Lory by mě nechala. No tak to bys měl možná studovat jako my ostatní. A kdy máš čas studovat? Pomáháš mi s vtípky. Nevím, kdykoliv přijdu domů ve studijním období. Je snadné najít čas, když chceš udělat Lory, dovol, abych tě doprovodil. Jestli neuspěju, nechám Lory na pospas a Jervis se k ní hned nacpe. Tak se do toho pustíme. Je čas krmení v zoologické? Ne, popisuji elipsu. No, to bych teda rád viděl. To
tohle vůbec není elipsa. No proč nepřisedneš a neukážeš nám, jak se to dělá, Jervisi? Dej mi ten banán. Sklapni. Prý hledají učitele, který se tě ujme v té nové doučovací třídě, Larkine. Bezva, řeknu ti text role ze známé hry a ty řekneš jméno a kdo ji napsal. Být či nebýt? Lehké, Oscar Wilde. To tedy vůbec ne. I ty, Brute? Nevěděl jsem, že to bude tak francouzsky. Romeo, Romeo, proč jen si Romeo? Tak tohle znám, to je ze hry Míč, Ďáblův zahradník, část 4. Že? Jo, jak hledají toho chlápka jménem Romeo na záhonu s tykvema, ale najdou jenom jeho ruku. Zachraňte mě někdo. Tohle je ze hry Míč, část 6, když bramboroví mutanti začali útočit na farmáře. Algebra, jsem připraven. Prima, tohle bude lehké. Ukážu ti rovnici a ty mi řekneš řešení. Řešení je nula. To je chyták. Řešení je A. Tohle tady. Možná slovní úloha bude lehčí. Vlak A odjíždí ze stanice ve 3/4 na 2. Vlak B odjíždí v 2:30. Oba jedou na západ. Jsou to parní lokomotivy nebo super elektrické vlaky? Proč? Ovlivnilo by to jejich rychlost? Ne, chci si zobrazit správný typ vlaku v hlavě. Aha, jestli se o to ani nepokusíš. Hele, půjdu na 110%. Dostali jsme se přes procenta. Víš, 100% je maximum. Jak dosáhneme toho, abys dostal 3? Jsem vyčerpaný, ale máme pořád ještě jeden den na učení. Myslím, že to všechno začínám chápat. Opravdu? Jo, budu v doučovací třídě po zbytek svého života. Ne, když ti pomůžu. Vím, že poslední dobou si stále v knihách. Ukazuje to zralost. Hodně jsem se učil. Budu dnes večer po 8 v knihovně. Jestli chceš, můžeme se učit společně. Tak naschle. Sorry, po boku možná skončím s červenou rourou. A ano, to se stane. Teď už nejsem nic, co by mě zastavilo. Není nic. Ta tvá gramatika, páň. Lori, neviděla jsi náhodou uvnitř Andyho? Měli jsme se tady sejít před 10 minutami. Ano, sedí ve skřínce a studuje tam. Ten malý bojovník. Opravdu se změnil, to můžu říct. Jsi ve své skřínce? Hele, vzbuď se! Máme šťastné období kvadratických rovnic. Danny, promiň. Poslyš, Andy, místo toho Binsburgera měl bys jít domů a odpočinout si. Ano. Jo, půjdu prostě domů a snad usnu, abych snil. Chci říct, že si odpočinu, abych se mohl učit s krásnou Lori. Červená rouro, já už jdu! Andy, musím říct, jsem na tebe velmi pyšná. Hodně se učíš. A mám namířeno dnes večer zpátky do knihovny. Mami, pomoz mi s účesem na dnešní velký zápas. Stejně skončí tím, že bude stejný. Už jdu! Možná bych si měl opravdu odpočinout, ale jsou jisté věci, které prostě nemůžu promarnit. Hned se vrátím. Ostrá omáčka. Když se mi použil naposled, Spank se k ní přiblížil a smočil si v ní ocas. Už mu nikdy nevyrost. Z tohohle karbanátku bude slušnej nářez. A teď tak potřebný šlofík. Další vtípkařská příležitost. Hned se vrátím. To je cibule a sleď. Zapadlo to za police s knihami před týdnem. Jen si vezmu tašku. To je hodin. Přijdu pozdě. Co je to za puch? Co budu dělat? Před zápasem to nestihnu vyprat. Nemám čas. Na,
Postříkáme to voňavkou. Zamaskuje to ten hrozný odér. Fajn, a co tohle? Bá. Skvělé, je to horší. Možná si můžu půjčit dres někoho jiného. Radši tohle vyhodím. Jaký člověk může usnout, když je to takový randál? Máte velký problém, pane. Kdybyste se v noci neučil, byl byste potrestán. Večeře je za 5 minut. Já vůbec nemám hlad. Nemůžeš se učit s prázdným žaludkem. Je drahá, to je ostrý karbanátek, co si udělala. Potřebuju hodně vody. Možná jsem dala příliš pepře. Pálí to ještě víc. Slyšel jsem, že mléko je prý dobré, aby se člověk zbavil ostré pachuti. Opatrně, drahý, víš, laktózu moc nesnášíš. Nestarej se, pálí to. Andy, tohle nebyl vtípek. Nebo ano? Můj žaludek. Mami, víš, že jsem se pokoušel usnout. Podívej, než půjdu do knihovny, musím si odpočinout. Tak prosím, stište se trochu. Ne, drahý šlehačku, ne! Chci jen spát. Někdy mé vtípky fungují příliš dobře. Neměl ses učit. Chtěl jsem si dát šlofíka, ale vy dva jste dělali tolik hluku. Hele, není to Craig? Dostanu dělarky, ne, i když to bude poslední, co udělám. Takže místo učení si ztrácel čas vtípkem na Craiga, chlapče. A Jen. A na báječný karbanátek. Andy, pokud víš, co je pro tebe lepší, raději jdi do knihovny hned. Na trestu se dohodneme až po zkouškách. Ale jsem unavený a teď se s Lori sejít nemám. Nemůžu se trochu vyspat? Jdi! Dobře, jdu. Ale je to neuvěřitelný, že mě vyhazujete, když mám zkoušky zítra. Posíláme tě do knihovny. Jsem opravdu dotčen. Ahoj, Andy. Odkdy pak nosíš brýle? Tak, myslela jsem si, že začneme se zeměpisem. Co? Lori, promiň. Musel jsem si dát šlofíka. Víš, všechno to učení. Proč jsem si myslela, že se dokážeš přemoct? Hele, Lori, držím ti židli. Prosím, Lori, potřebuji tvou pomoc. Dobře, až pomůžeš zaostalému studentovi. Slečno, Skornová, Jervis tu zase trhá stránky. No. Aha. Tak, s čím začnem? Tak uděláš to, pak tohle. Myslím, že jsi dosáhl úplně nové úrovně, Andy. Jsi tak nesnesitelný. Hele, Lori, počkej, no tak. Já se omlouvám, Lori, je to vyčerpáním, říkám ti to. Poslouchám. Chtěl bych jenom říct, děkuji ti za pomoc při učení. Příliš málo, příliš pozdě. Dovol mi doprovodit tě domů. Musím říct, Jervisi, že je to dost hnusné takhle tady číhat. To je zábavné, hlavně to, že jsi byl teď v knihovně a zítra budeš u zkoušky. Pojď, Lori, půjdeme na burgera. Někdo stále zapomíná, že máme zítra zkoušku. Budu ti vděčná, když mě doprovodíš domů, Jervisi. Rád bych tě viděl, jak se z toho selhání vyvtípkuješ, vtípkaři. Neznělo vám to jako výzva? Protože mě to znělo hodně jako výzva. Dobře,
Musím přijít s típkem, kterým získám trochu víc času. Na učení a pak mu to předvedu. No tak něco. Strom. Kámen. Smetí. No, páni, potřebuju pomoc. Co tu děláš? Začínal jsem usínat. Musíš mi pomoct, Danny. Tohle bude velký vtípek, o kterém... Budou stále mluvit. Nejsou to všechny náhodou. No tak, Danny, jsi má pravá ruka, člověče. Chceš říct pomocník? A někdo je rozmrzelý. Rozmrzelý? Vytáhl jsi mě z krásné postýlky, nedovolil mi převléknout se a teď jsem venku uprostřed noci. Chceš opravdu o tohle přijít? Dobře, jdeme. Tak, jaký je to vtípek? To ještě nevím. Měl jsem strach, že to řekneš. To je pan vtípkař. A jeho věrný pomocník. A řekni, jak by ti to mělo pomoct k lepšímu přemýšlení. A myslí mi to líp, když ležím dole. Navíc dostal si to, co si zasloužil. Ten mýval tam určitě něco má. Ten pitomý mýval mě nenechá celou noc spát. To je tím chlebem, co ti dal Andy do tašky. Dokonce jsem ho zabalila do 7 tašek, než jsem ho vyhodila. No, nestačilo to. Stále ještě to tu cítím. Myslel jsem, že ten smrad byl od tebe. A já cítím vtípek. Jdeme. A sladká vůně úspěchu. Nejen, že jsi vyčerpalý, ale ještě si ztratil čich. Fuj! Dáme toho schnilého buclíka do školy. Fajn, otevři ventilaci. Měli by fungovat. Zasil topení, odusí se to. Bezva nápad, Danny. Zdejchneme se z toho stánku. Nezapomněli jsme něco, pane Larkine? Každý ví, že dostavit se na zkoušku ve spodním prádle znamená automaticky propadat. Propadl jste do mateřské školy. To byl jenom sen. Páni Andy, jsi úžasný, získal jsi 100%. To ale kdybys tady nebyl nahatý. Fuj. Cože? Právě jsem měl nejdivnější sen. Proč je tady takové horko? Skoro takové, jak v domě mojí babičky. Proč to ještě nepáchne? Pane Hutchinsi, na složení zkoušky je tu příliš horko. Teď je můj vstup. Hele, přece to nevzdáme. Sežeň prostě školníka, ať zapne klimatizaci. Skvělý nápad, Andy. Hned to udělám. Ten smrad mi připomíná skládku, u které jsem bydlíval ve Winnipegu. Páchne to jako Jen na včerejším zápase. A? Účet pro... Dal mi včera chleba do tašky na tělocvik. Byl to stejný smrad. No, moc krát děkuji, Larkine. Kvůli tobě musíme přeložit zkoušky na příští týden. Po dezinfekci. Jupi, paráda.
No tak jděte sebou. Zase si pozvedl laťku pro všechny drobné vtípkaře, co jich jen na světě i na širém moři je. Ano, ale na světě je jen jeden velký vtípkař. Ty ne, Larkine, půjdeš se mnou. Strčil jsi tam ten chleba, tak ho zase vyndáš ven. Cože? Au! To je smrad. Hele, nech toho, nechci ten tvůj smradlavý chleba. Ne, ne, to ne. Jsem si jistý, že si myslíte, že kdybych vložil tolik úsilí do učení jako do vtípkování, měl bych červený diplom. Ale nebylo by to stejně legrační. Au! Nech toho! Prožetex vyrobila DV Agentura SRO v roce 2007.